Večer Pavel konečně dorazil. Otevřeli jsme flašku a pustili se do toho. Melodii se mu zahrál a on se vyjádřil v tom smyslu, jako že je to docela dobrý. Rozhodli jsme se ji otextovat anglicky. Reference jsme měli hotový poměrně rychle. My darling, give me more, my darling, give me more a tak dále. Pívali jsme to pořád dokola a bylo nám fajn. My darling, give me more, to byla nádhera a znovu my darling, give me more. Jenže tím znalost naší školní angličtiny končila. Marně jsme hledali něco ve slovníku Ošička Poldauf. Marně jsme nadávali, že jsme ve škole nedávali pozor. Blížila se půlnoc a já byl skleslý a naštvaný, že se nám to snad nikdy nepodaří. Taky už jsem měl něco upito a chtělo se mi spát. Zkrátka jsem to zabalil. Pavel, co by noční pták řekl, že ještě něco zkusí. Ráno jsem se probudil poměrně časně. Na stole ležel papír a na něm bylo si napsáno. Koukal jsem na to jako blázen. Nádherný text a v češtině. Má drahá, dej mi víc. To bylo ono. Hurá, vzbudil jsem Pavla. Ty vole, to je senzace. Křičel jsem a zpíval ten text. Udělal jsem jen mě drobnou opravu a to sjet pozadku holou skálu. A pak už jsme se navzájem plátvali po ramenou a vymýšleli, co dál a co si pak počneme s tou slávou.